strašná kletba se nesmí vyplnit. Musím tomu zabránit. Když Dané nebude mít děti, budu v bezpečí. Musím si být jist, že už jí nikdy nespatří žádný muž. Uvrhnu ji do temné sklepení pod naším palácem. Dané! Volal jsi mě, otče? Od dnešního dne budeš přebývat ve sklepení pod naším palácem a už z něj nevyjdeš. Otče, proč to chceš učinit? Neptej se proč. Otče, prosím o slitování. Budeš mi po vůli, Dané. Zanedlouho se Dané narodil syn, který dostal jméno Perseus. Tiše, synáčku, musíš být tiše. Dítě, co to má znamenat? Otče, nehněvej se na mě, ušetři prosím naše životy. Věžba mě předpověděla, že zahynu rukou svého vnuka. Otče, když je ten malé bezbranné dítě, jak by ti mohlo ublížit? Příliš se bojím o svůj život, proto neznám slitování. Nechává se oba vsadit do dřevěné bedny a hodí do moře. Tím si nás odsoudil k jisté smrti. Malého Perseusa.
osudem slitoval sám bůh moří Poseidon. Zavedl Bernu bezpečně k břehům neznámého ostrova a tím Dané a malého Persea zachránil. Dané chvějící se přestálým ukrypením objevili rybáři a zavedli ji i s dítětem ke svému králi. Ach, jak si krásná! Zůstaň i se svým synem na mém královském hradě a staň se mojí ženou. Děkuji, králi. Ubíhal rok za rokem. Perseus dospěl. Znepokojený král pozoroval, jak roste Perseova síla. Obával se o svůj trůn. Perse? Ano, králi. Chtěl by se stát slavným hrdinou? Ano, králi. Vím, jak by se mohl proslavit. Jsou tři obludné sestry, které mají místo vlasů hady.
kdo jim pohlédne do tváře, hrůzou z kamení. Dvě z nich jsou nesmrtelné, ale ta třetí, Medúza, je smrtelná. Kdo by měl její hlavu, ukázal by ji svému nepříteli a on by skameněl a on by tak vyhrál každou bitvu. Láká mě dobrodružství, kterém ještě nikdo neuspěl. Chci se stát pravým hrdinou. Matko? Ano, Perse? Půjdu do světa a přinesu hlavu Medúzy. Perse, je to příliš nebezpečné. Co když se nevrátíš? Já jeho rozhodnutí schvaluji a oceňuji Persovu odvahu. Dobrá, jdi si za svým osudem. Já to dokážu a vrátím se. Perseus putoval po světě. Poznával daleké kraje, až jednoho dne přicestoval do města, kde právě probíhala veliká slavnost, na kterou zavítal i král Cepheus s královnou Kasiopeou a kde také poprvé spatřil jejich dceru, krásnou princeznu Andromedu. Jakmile ji spatřil, i hned se do ní zamiloval. Královno, jsem Perseus. Přicházím z daleké země požádat o ruku vaší princezny Andromedy. Cože? Slyšeli jste toho troufalce? Má dcera není jen tak pro někoho. Je to skvost, který nedostane první, kdo si o ní řekne. Jen se všichni podívejte, jak je krásná. To dokonalé tělo, ty krásné vlasy, ta líbezná tvář. I samotná bojně Héra by zbledla závistí před jejím půvabem. Je
Za 30 dní přivedu svou dceru Andromedu na mořský břeh. Jinak zničím celé to mořsko. Krále, královno, nezoufejte, ještě není pozdě. Vím, jak mou princeznu Andromedu zachránit. Dokážeš-li to a Andromedu zachráníš, tak slibuji, že se stane tvojí ženou. Ach já, nešťastnice, můj osud už je spečetěn. Matčina pýcha mě poslala na jistou smrt. Neboj se, Andromedo. Zachráním tě. Jsi statečný, Perse. Věřím ti. Perseus se vydal na cestu. Nejprve se vydal za třemi staženami, o kterých slyšel, že všechno vědí. Chtěl se od nich dozvědět, kde sídlí strašná Meruza a jak je přemoci. Už z dálky slyšel, jak se mezi sebou hádají a hašteří. Všechny tři totiž byly slepé a měli jen jedno oko, které si navzájem půjčovali. Dobrá tedy. Odcházím a vaše oko si vezmu sebou. Počkej, cizinče. Proč chceš znát cestu k strašné meduze? Od strašné meduzy se ještě nikdo nevrátil zpět živý. Do 30 dnů musím zachránit princeznu Andromedu ze spáru strašné obluvy Krakena. Meduza žije velmi daleko. Za 30 dní se k ní nedostaneš. Leda bys měl okřídlené sandály. A ty získám jak? V nedalekém háji tančí nymfy. Ty požádej o okřídlené střepíce, které tě rychle zanesou, kam budeš chtít. Děkuji vám, babi. Tady máte vaše oko. Kde je doma? Dej vám to oko! Vrať mi ho! Perseus došel do voného květoucího háje, kde na pavouku spatřil tamči krásné bosé nymfy. Perseus si požádal o střevíce a dobré nymfy mu je ochotně přinesly.
Perseus krásným nymfám poděkoval. Obul si střevíce a chystal se na cestu k Medúze. Jeho počínání sledovala bohyně Pallas Athéna. Vždy byla ochránkyní statečných mužů. Perseova odvaha se jí líbila. Zjevila se mu a oslovila ho. Musíš vědět, jak si máš počínat, aby ses od Medúzy vrátil živ a zdrav. Přišla jsem ti poradit a pomoci. Jak už víš, na Medúzu musíš pohlédnout, nebo každý, kdo tak učiní, na místě skamení. Proto ti dám tento kovový štít. Leskne se jako zrcadlo. Odraz, který v něm uvidíš, ti neublíží. Obyčejným mečem Medúze hlavu neseneš. Proto ti dám tento zlatý sen. Ještě ti daruji nošu, do které hlavu Medúzy ukryješ. A přijel. Pallas Athéna. Poté se Perseus odrazil od země a vznesl se do vzduchu. Každý jeho krok byl jako mávnutí křídel. Co by jinému trvalo ujet roky, to Perseus uletěl za pár dní. Až se ocitl před hradem strašlivé Medúzy. Thank you.
hlavu schoval do mošny a pokračoval dál v cestě, až dorazil k mořskému pobřeží, kde již byla ke skále připoutána krásná princezna Andromeda, v hrůze očekávající, až se netvor kraken vynoří z mořských vln. Sláva!
se také pořádaly sportovní hry, na kterých se objevil i jakýsi stařec. Disk odlétl mezi diváky a